Tak, je tady i ten nový update, jak tak koukám. Koukal jsem na to, co tam je za novinky, ale za mě toho je strašně moc a já si to stejně nepamatuju. Na mě to je úplně složitý, ale jsem rád, že podle mě v Nedru jsme byli jenom na začátku, že ho nemáme právě jakoby vygenerovaný. Takže jsem rád, protože těch novinek je tam, co se týká toho, tak je tam opravdu hodně. Tyve, já se na to Ne! Co jsi to udělal? Takže další věc, co tady uděláme, tady prostě uděláme branku. Jo, tady za to už nikdo nebude moc, protože ty vole, tohle mě fakt štve. Tak, jdeme vybrat místo pro pekárnu. Musí to být blízko. Tady toho bychom mohli nějak využít. Tohle bude pekárna a teď přemýšlím jak do budoucna. Že takový jakože fakt město bychom mohli postavit tady, jo. Jak jsem říkal, já už bych chtěl jakoby začít stavět takový víc jako modernější baráčky. Ne tady ze dřeva a takhle, jo. Ale už bych chtěl do toho zakomponovat ten kvarc, tyhle. Možná i tady ty briky by se mi líbily. Půjdeme se podívat do toho nedru, jak jsem sliboval. Brnění, ale jo, to vydrží. Projdeme to, protože je tam všechno nový, že jo. A já jsem byl v nedru jenom kousek, takže podle mě ho nemám, ještě ho nemám vytvořený. Takže, lol, co se tady děje? Chtěl bych co nejvíc kvarců. Tady do těch týpků se nemá sekat, to už jsem se dozvěděl. Tak já půjdu tady za těma točkama, to by nás mělo podle mě dovíst k té nether pevnosti. Hele, tady je kvarc. Jenom jeden, vážně, děláte si mě srandu. To je dobrý, tady můžeme nabrat i ty glowstony. Tyjo, co tady vrníš? Jo, to je ten novej! To je ten novej, že jo? Jo, to je to prase. On se něčeho bojí, podle mě se bojí toho modrého ohně, pokud si to dobře pamatuju podle toho Pedro videa. Ježišmarja, dobrý, to není láva, ty vole, ale stejně jsem se lekl. Já mám pocit lidi, by the way, že jsem se strašně ztratil. Ne, on nepomně, že jo. Ježišmarja. Ne, on mě něco zrušil, něco mě bouchlo. A ne, OP bojovník. Oni ty malí jdou po mně? Ne, Ježišmarja, ty vole, proč jsem pokrčený třeba? Možná proto neběžím. Ty koukejte, jdou po mně ty hladovci. Ty vole, tak já jsem ultimátní bojovník, ty vole, já mám už jenom jednu mrkev. Dobrý, tak já tady dotěžím tady to a půjdu na zpátek. To jsou ty, jak přes ně můžete rád, že jo, jak na ně dáte to sedlo. Nechtějte po mně jméno, protože to si absolutně vůbec nepamatuju. Ale tady na ně dáte sedlo a můžete s nima právě chodit takhle přes tu lávu, že jo. To jsou oni. Na jako nový... Ježišmarja, ne, do novýho nedru nepůjdu, do novýho nedru nepůjdu. Ježišmarja. Já tě nespálil, kámo, jsi blbej? Když se spálil sám? Když se spálil sám, já po tobě vůbec nic, ne, do novýho nedru nepůjdu. Novej nedr se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Jo, torčky. Ale teď kudy vedou? Ty vole, ne. Ty vole, jedno srdíčko, co já dělám? Tamhle je domov. Nech mě. Já mám takových cených věcí, prosím. Ne. Ježišmarja, to bylo blízko. Prosím. Nech mě. Pojď, tamhle, už vím. To byl znamek důchodce, ty nebo možná teď s tím kolenem, ty. Ty kráso, no. Co to prase tomu koni dělá? Ty no a oni jdou ke mně, prasáci jedni. S tím nechci mít nic společného tady s tím. Tak. Nether, 28. Oh, přesně dva staky. Not bad lidi. Takhle, ještě jsme přitáhli. Já měl jabka, já jsem plpej. A my jdeme konečně na tu pekáru. Máme tady 32 bloků, takže si s tou úplně moc jako vyskakovat nemůžeme. Jo, 32 bločků, no. Jako něco by se s tím dalo vymyslet. Co by se dalo taky vymyslet, tak by se dalo vymyslet něco s tímhle. Protože to je taky bílý, jo, mezi náma. Tady z toho si můžu vytvořit tyhle bloky a ty se mi docela dost líbí. A jsou taky bílý, jo. Já mám docela takový jeden hlavě jako i nápad. Za začátku vám to absolutně vůbec nebude dávat smysl, ale věřte mi, v mý hlavě to vypadá fantasticky, takže naživo to bude vypadat úplně příšerně. Ale uvidíme. Je to geniální nápad a pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že moje nápady jsou vždycky geniální. Tyva, já stavím úplně divno objekty, tyva, protože tohle bude taky divná stavba, tyva, já nemůžu stavit něco normálního, jsem zjistil. Tak, takhle. Dobrý, uvědomuji si, že vám to asi budu muset nějak popsat, protože tyva, jako vy tady čumíte teď na to a vůbec tomu nerozumíte. Takže já to zkusím nějakým způsobem popsat, ale jak říkám, jo, prostě moje hlava je úplně někde jinde s mýma myšlenkama, takže úplně nedokážu možná slovy popsat tak, jak to bude fungovat. Ale moje představa je taková, že bych využil tady ty díry, jak tady máme, a udělal bych z toho takový obrácený kornout. Jo. A kolem dokola by jezdila mindkárka, která bude dávat do pece pomocí hopru. Ty, tam musí být hopper. Teď docela tápám. Tady já budu stát tady na tom prostředku, takhle tady tudy sem výjdu. Jo, tady bude vchod, proto je to takhle začíná jakoby v zemi.
protože tady tudy tam povede cestička, jo, tady bude nějaký vchod, takhle já tam přijdu, bude to vypadat trošku jako v továrně na čokoládu u Karlíka. Měl bych dorazit tady na to místo, jo, takže to ještě vycentruju. A ta minecarka tady bude tady to, tahle bílý tady asi teda nebude. Protože teď tady dostavím pece, začneme tady odsaď, jo. A tady teď takhle povedou pece, aby do té pece padaly ty itemy, tak nad tím musí být ještě hopper. Takže když ten hopper narvu semle, jo, a teď když dám do toho, jo. No, zajď tam. Tak, kudy to přijede? Ty fo... No, co? Vůbec to nepřijede? Aha. Když ho prdáte ze strany, tak to přijede dolů. Když ho prdáte nahoru, tak to přijede nahoru. Takže ty hopry musí být nahoře. Tak. Tohle už se sype a ty musíš jít z druhé strany, podle mě. Ty musíš být tady. No to je jedno, každopádně jsme to zjistili, protože my budeme chtít doplňovat itemy ze zhora. Tím pádem já to tady budu muset asi o jedno ještě takhle to ponořit dolů. A tady dáme sleby. Tady budou hopry, tady bude jezdit minecartka, jo? Tak, teď tady to musí vyjet. Počkej, počkej, vyjede to tady ne. Tady to si jede takhle dolů. Vyjede to až tady nahoru. Ty strany budou takhle být. Takže tady to vyjede nahoru, tady a tady budou další dvě pece. No, tady pojede kolej, tohle bum bum bum, jo, asi dobrý. Tady na té druhé straně teda pro tu představu to uděláme teda symetricky. Tady pojede vlak prostě či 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 či, tak či či, tady zahne, či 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 či, tady budou hopry, tak. Takže či či musí zahnout ještě tady jednou, takže či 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 či, či či či, jo, takhle udělá či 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 či, tak teď to zda jede semle. Bum bum čau, takže tady pojedeš zase takhle, tady tady, teď je tady na té úrovni. No prostě tady bude maňkárka, která bude jezdit nahoru a dolů a bude doplňovat itemama ty pece a bude prostě cool, jak já budu stát tady dole, jo. A kolem mě by takhle měla jezdit ta maňkárka prostě takhle úplně až nahoru třeba, jo. To je moje představa, zatím to vypadá úplně příšerně, ale ty vole, ono to vždycky tak vypadá, že jo, to víme, ale tady mi to nějak nevychází. A nebo, bude to sice trošku hlučnější, bude tady toho víc, ale bude to fungovat líp, protože takhle tam opravdu pomocí těch, tak jich tam dostaneme strašně málo. Takže já to dám semle, jo, to je lepší, to je lepší. Semle dám, jo, tady budou ty hopry teda, tamhle to smažu. Tady prostě bude první patro, kde bude pinglovat právě takhle jedna minecarta, jo. Dokola prostě bum, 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 čau, jo. Potom bude jedna mezera a potom bude nad tím bude další prstenec a tam bude další minecarta. Takže jich bude prostě jakoby víc. Tak, jeden prstenec je normální. Super. Raz, dva. No, zatím dáme jakhle trošku semla, ale tady samozřejmě dáme lepší osvětlení než tady to. No, tady budou čtyři pícky, takže pořád semle došáhnu. A ještě podle mýho došáhnu, ještě bych došáhl na jeden, takže bych normálně udělal ještě jedno patro, jo. Takhle sem přijdu, tady budu mít takhle tři minecartky, do toho to nasypu, pustím lehkej nějaký redstoneový ten, ono se to rozjede a bude mi to takhle jezdit po kolejích, tam a naspátek a bude to doplňovat a bude to píct. Uhlí budu doplňovat rukou, protože to by bylo moc na mě složitý. A bude to super, takže jdeme pokračovat. Měl by to být nějaký jako futuristický, trošku už modernější ten hořejšek, jo. Už by to jako mělo zapadnout jako do baráku, nebo do takových těch mrakodrapů a takhle, no. Ká, došáhneme tam? Když tam budu chtít, když tam bude něco píct? No, šáhneme, došáhneme, takže když se mi tam něco bude píct, uka... No jako hodně blbě, ale jako došáhneme. Ale tak stejně nahoru nic dávat nebudeme, to bude jenom na efekt, víte co? Tady ten prstenec už bych mohl teoreticky dodělat, že jo? Jo, lidi, to je ono, to je ono, to je ono. Teď je otázka, tady tím už projdeme? Jo, hele, tady projdeme, že tady to můžeme zavřít. No, už se nám to trošku rýsuje, ne? Hihihihihihihihi. Tady pece nebudou, to víme, takže tady můžu postavit jenom takhle, tam bychom mohli postavit tady nějaký obří okno, nebo něco takového. No, ještě mi tady chybí hopry. A já se to poz... Protože tam nad tím budou ty hopry, že jo, ještě, ono se to ještě zvětší. Tady nad tím budou hopry a pak má být ten prstenec. One eternity later. Nice. Musí to být, že jo, když se to rozjíždí, takže musí být tady. Tady nám klasický, tři, čtyři. A zrychlovací bych dal ještě právě takhle v těch rohách. Aby to fakt jako jezdilo, aby to prostě bylo pim, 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 pim. Takhle, takhle. Takhle. No, ty ve, tady až bude mrakodrap. To bude dobrý, to bude dobrý. Ještě jedno železo, když se ten gropán zničí, mi to by vůbec nevadí, ale ještě jedno želízko by tomu slušelo na nějaký naleziště.
Mohli bychom založit. Ježišmarja, no tak ještě, že jsem těžil dál. Nechci rušit lidi, nechci rušit. Hele, teď mi praskne krumpáč a mě praskne hlava. Ty mene, fakt se to nestalo, jo. Jsem překvapený. Tak. A teď jdeme vymyslet teda tady to. Takže jak fungují tady ty, počkej, tady jsem vlastně říkal, tady budou páčky ty vole. Počkej, já chci jenom zkusit, když tam dám teda tu. Takhle bude jezdit. Jo, to je ono. OK, OK, takhle to přesně chceme. No, ale to je prostě, tady to je za mě jako fakt nechutný, no. Jako, ale asi to tak prostě nechám, no. Protože je to úplně jednoduchý. A jsem líný něco vymýšlet, jo. A tady pokračuje. Docela nikdy se mi nelíbí, jak se takhle mění, ale jako dává to smysl, přece silnice nepovede tudy, že jo. A tady jsme to taky zmínili na dřevo, že jo, takže to jako tak nevypadá. Tady bych to klidně už zakončil, že jo, tady by ten chodník mohl skončit. Takže takhle, no a jsem vydal ty železné dveře. Ne, nemáme hotovo, počkej, poslední věc. Tyve, ten pavouk jde po mně, že jo, ten je strašně chtivej. Jau. Ne, pavouku, ty jsi mi to tady celý zničil. Dobrý. Počkej, jdeme se vyspat. Mrknem na to. Chňo. Lidi, co na to říkáte? Hele, za mě dobrý. Tady do těch rohů bych dal ty glowstony, takže to bude prosvítat. A co se týká designu, tak ještě tam můžu vlepit ty dveře. To bude fakt jako mrakodrap takových aspoň 30-20 bloků jako nahoru, no. Spíš takových 25, možná jako i zlatý střed. No, ale takhle to funguje. Můžeme si vypít něco takhle. Ne, ježišmarja, tohle semhle nedávám. Tohle dám semhle. Chci si vypít. Takhle. Udělám takhle. A jede to. Tamhle se to kouří, takže vidím, že to fachá. Proč to nefunguje? Máš ho napojený na pec. Nemám! Lol, já vyberu zrovna ty dva nefunkční. Ježiš, mě se ulevilo, ty vole. Znova test číslo 2. Boom. Čau. Nice. Jak se vám líbí moje výpekárna. Jo, a teď si představte, chci to udělat fakt prostě megalomanský. Nebude to jako žádný asi funkční zázrak. Ale i tady ty pece bych chtěl dávat jako až nahoru, úplně jako nahoru. Že prostě by to je prostě výpekárna, jo. Sice tady ty pece už nahoře ty nikdo nikdy nepoužije, ale co se týká stylu, tak je to prostě super, jo. Tady si to zastavíme, no jo, a už to fachá, už to všechny i ty bloky rozebralo. No hele, dokonce už to všechny ty bloky rozebralo, ve všech už to jede. Takže já si myslím, že ono to bude i rychlý. Hele, pro dnešek velký progres, za mě úplně mega progres, ty vole. Takže já vám strašně moc děkuju, že jste tady fakt jako se mnou vydrželi. Zatím ahoj.